Dobrý den, v tuto chvíli začíná magazín města Kyjova. Více než 1100 dětí se loni narodilo v kyjovské nemocnici. Část porodu je bohužel předčasných. A právě novorozencům, kteří na svět příliš spěchali, pomůže nové zařízení. Porodnice ho získala z darů. Toto zařízení vypadá jako milý plyšáček, je ovšem určené pro předčasně narozené děti, kterým nahrazuje pohodlí a bezpečí maminčina bříška a přispívá tak k záchraně jejich sotva započatého života. Umělé dělohy neboli neobedy jsou vybavené dokonce dlaněmi z prsty. Nově je používají v kyjovské nemocnici. Miminka v kyjovské nemocnici si můžou hovět v celkem 4 umělých dělohách. A tyto neobedy, umělé dělohy, jsme zakoupili z finančního příspěvku, který nám darovali děti ze základní školy Svatobořice Mistří. Zakoupení neobedů přišlo na 15 000 korun. Žáci základní školy ve Svatobořicích Mistříně přispěli 8 000, zbytek poskytl nemocnici soukromý výrobce kojeneckých potřeb. Neobedy jsou součástí snahy o zlepšení prostředí gynekologicko-porodnického oddělení. Zásadním krokem tímto směrem ovšem bude rekonstrukce celého pavilonu. Jehož součástí je i dětské oddělení. Právě tu teď nemocnice chystá. V těchto dnech jsme dostali stavební povolení a dokončili jsme projektovou dokumentaci na celou rekonstrukci gynekologicko-porodního a současně dětského pavilonu. Stavební dokumentace a projektová dokumentace byla přibližně v ceně 8,5 milionu a velkou měrou se podílel Jihomoravský kraj. Rekonstrukce zvýší komfort zaměstnanců nemocnice, ale především jejich pacientů a rodičů. Na dětském oddělení totiž doposud chybí výtah. Zlepší se i možnost pobytu rodičů v nemocnici s jejich nemocnými dětmi. Rekonstrukce gynekologicko-porodnického pavilonu a dětského oddělení začne v roce 2017 a stavební práce by měly být hotovy v roce 2019. Na terase budovy Komerční banky na Masarykově náměstí zněla hudba. Městské kulturní středisko tu připravilo koncert Radky Fischerové s názvem Pocta Edith Piaf. Sedět na horní terase budovy na Masarykově náměstí, prohlédnout si Kyjov ze zhora a hlavně poslouchat a v zapadajícím slunci i sledovat trojici vynikajících muzikantů. Tento příjemný zážitek připravilo městské kulturní středisko návštěvníkům koncertu Radky Fischerové. Vynikající herečka a zpěvačka nazvala své vystoupení Pocta Edith Piaf. Edith Piaf, tak to dneska bych řekla, že už je opravdu taková neodmyslitelná součást mojí osoby. Sice jsem to vůbec nečekala, ale před 16 lety jsem dostala nabídku na představení o Edith Piaf, Edith Vrabčák z Předměstí, a celých těch 16 let do dneška to představení hrajeme. No, já jsem ji předtím vůbec neznala a když jsem poprvé slyšela Piaf, tak se mě vůbec nelíbila. Mně ty písničky přišly takový divný. A potom jsem začala číst její příběh a ono to nějak jako zafungovalo. No. Mám pocit, že potom jsem trošku víc jakoby pochopila skrze ten příběh obsah vlastně těch i teda byt někdy fakt jednoduchých textů. Na terase Komerční banky tak zněly především šanzony a francouzská hudba. Radka Fischerová už ovšem dávno nehraje jen skladby Edith Piaf. Má ráda francouzskou filmovou hudbu a skládá vlastní písničky. Vítejte, vážení, otvírám krám. Nestůjte u dveří, pro všechny mám. Však si poslušte, co jen si ráčíte dál. Mám skvělý dva muzikanty, akordeonistu Sašu Jasinského, kytaristu Mirka Linku, a vlastně jsme vytvořili program, který je česko-francouzský. Nový program už vyšel i na CD, které kapela vydala loni na podzim. Mnozí návštěvníci využili příležitosti, aby si ho po koncertě koupili. Jinak je totiž k sehnání jen na webových stránkách Radky Fischerové. Fotografie a pohledy na Kyjov ukazuje současná výstava vlastivědného muzea. Vznikla k výročí 890 let od první písemné zmínky o městě. A její součástí jsou i faksimile nejstarších dochovaných listin. Zajímá vás, jak v minulosti vypadaly jednotlivé budovy nebo celé ulice v Kyjově a jak se postupně měnily? Právě to ukazuje výstava Kyjovské proměny, kterou připravilo vlastivědné muzeum. Uvidíte na ní nejen radnici nebo kostel, ale i neexistující budovy, jako je třeba synagoga. Máme tady nejstarší fotografie z roku 1904 a co se týče pohlednic, tak ty jsou z konce 19. století, ty známe dlouhé adresy, litografie od Švidrnocha a podobně.
Většina pohledů a všechny fotografie jsou z depozitáře muzea. Nejstarší byly pořízené na retrospektivní výstavu o městě, která se konala v roce 1904. Nejmladší snímky pak ukazují především období reálného socialismu a ty nejnovější jsou ze současnosti. Nechybí datace a popisky, takže lze snadno vysledovat vývoj jednotlivých částí města. U některých fotografií známe jejich autory, u některých ne. U těch známých se nám objevují jména známých kyjovských fotografů, jako pan Emil Saulich starší nebo pan Cejp, který taky hodně dokumentoval Kyjov. Ty nejnovější barevné, které tady máme jediné zastoupené, tak udělal pan Emil Saulich mladší. Mezi nejzajímavější exponáty patří faksimile, tedy přesné kopie dvou historických listin. Jejich originály budete moci vidět během kyjovských slavností 12. až 14. srpna. Je to listina z roku 1515, kterou Vladislav II. Jagellonský povoluje Kyjovu pečeti červeným voskem, a listina z 18. srpna 1548, již Ferdinand II. Přijímá Kyjov do své komory, takže je to vlastně listina, kterou se Kyjov stává městem královským. Vystavené snímky se objeví i v rozsáhlé fotografické knize o Kyjově, kterou město ve spolupráci s muzeem připravuje v rámci oslav svého výročí. O víkendu čekají obyvatele Kyjova městské slavnosti. Nejlákavější program se uskuteční v sobotu 13. srpna na Masarykově náměstí, kde v 9 hodin začíná jarmark a ve 14 hodin historický průvod se slavnostní ceremonií. V neděli 14. srpna pak bude od 9 hodin patřit náměstí folklorním souborům a v 9.30 vyjde z Boršova poutní průvod. Na festivalu Žalmanův folkový Kyjov vystoupí letos například Pavlina Jíšová, Petr Bende, Hradišťan, Babi Daněk, Kamelot a samozřejmě Žalman. Program začíná v sobotu 13. srpna v 18 hodin v letním kině. O víkendu si můžete zajít taky na druhou oblastní a 12. okresní výstavu zvířat mladých chovatelů s mezinárodní účastí. Koná se v sobotu 13. srpna od 8 do 20 a v neděli 14. srpna od 8 do 17 hodin v areálu naproti Vlastivědného muzea. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci, a u dalšího zpravodajského magazínu se těším na viděnou.